Takže, hello everybody, ja som Fitula a ja vás tady vítam v ďalšej videu tentokrát ze hry Satisfactory. Na túhle hru som sa trošku pripravoval, no a teďkon sa podívame na to, co sa vám tady zmenilo, pretože během toho už byl ten první stream, jak som říkal. A v minulém videu, ten byl minulý čtvrtek, každopádne tady vidíte, že pořád je tady tenhle ten důl a tady máme pořád základnu, máme tady víc ale generátorů a máme tady hlavne továrnu. Továrna nám tady vyrábí veselem, takže se na ní půjdeme rovnou podívat. Tak, v této malé továrničce se nám vyrábí zatím jenom, tady dráty, tady kabely, ten setup je naprosto jednoduchý, jo, protože tohle to vyrábí 30, abyste vyrobili dráty, jakých potřebujete, ale jenom 15, takže potom tady se vyrobí 15, to se, z 15 se spotřebuje, vyrobí se 45 a tohle chce jenom 30, takže se dokonce vyrábí víc wireů, než potřebujeme. Tak, každopádně teda tohle nám, tady ta jedna pec nám stihne napájet dva ty. Ano, já vím, že se tady kouří, s tím bohužel nic neudělám. Tady máme teda naše skladiště nový, tady máme drát, kabely, tady dráty, tady máme železní pláty, to si ukážeme za chvíli, ten spodek této továrny, tady máme železní tyče, tady máme konkrét, všechno se to dává do dvou skladišť, až na tyčky a drát, pláty, protože těch budeme potřebovat fakt hodně. Tady mají totiž ještě jedno additional skladiště. Tak, tady se nám vyrábí, máme dvě továrny na beton, neboli konkrét, tady máme dvě továrny na tyčky a tady máme dvě továrny na železní pláty. Už jsem to tady rozvedl přes ty rozdělovače a slučovače, takže to funguje naprosto skvěle. Tamhle nám přibyly ještě jeden důl a ještě jeden důl nám přibyl tamhle nám přibyly dva důly, ano, to jsou na železo a tady nám přibyl ještě jeden důl na vápenec. Každopádně já jsem se na tuhle hru připravoval, tady jsem si dal do bedny nějaký věci, které budeme dneska potřebovat, takže si je vezmeme rovnou k sobě a poběžíme tamhle na náš výzkum, aby jsem vám ukázal, jak jsme na tom ještě se zkoumáním, protože jak jsem slíbil v minulém videu, tak s tím trošku pohnu, aby jsme měli co dělat. Tak, to jsme si představili novinky. Ještě tady poslední novinky, co se týče těch milníků. Tady vidíte, že všechny milníky, co jsem mohl vyzkoumat, jsem už vyzkoumal. Ale co teď, jo? Jo, tady jsem ještě odemkne jeden milník, ano, ten rovnou můžeme jít vyzkoumat. Ano, to je Colorgana. Na to jsem úplně zapomněl, takže já si dojdu ještě pro nějaký další dráty, protože to, co mám u sebe, tak je přesně připravený na to, co chci dneska dělat. A na to se za chvilku taky vrhneme. Já jsem na tenhle ten milník úplně zapomněl, že jsem tam dal ještě něco zkoumat, než jsem vypnul stream. Ano. Je to moje známá věc, ano, Fitolo prostě zapomíná. Takže potřebuju 100 plátů, potřebuju 100 tyček a potřebuju 250 tohodle. Tak, tady to jako sesortíme. Jo, toho wireu máme u sebe opravdu hodně, ale my ho opravdu hodně budeme potřebovat. Dneska nás taky bude čekat ještě malý stavění, protože já nevím, jak jsou ty věci, které chci dneska stavět veliký, takže asi tak. Tak, co nás tady čeká a nemine, je teďkon, že my si tady jemine postavíme hrad, ne, my tady teďkon odpálíme tohle, takže sem dáme tohle, dáme sem tohle a dáme sem tohle. Tak, díky tomu my to odpálíme, máme nové věci, které můžeme dělat, ano, to tady vidíte, můžeme dělat color guny se kterýma, a color cartridge, se kterými se dají právě nabarovat tyhle ty stěny a vlastně všechno, i továrny. Jenom dopravníky se s tím myslím nedají dělat. Každopádně, my teď, aby jsme mohli pokračovat dále ve výzkumu, tak si musíme postavit vesmírný výtah, to jsem si právě nechával na video. Jenom jsem si na něj sehnal dost surovin, protože je budeme potřebovat. Tak, hop, hop, hop. Hop, hop, hop a je to lido. Tak. Výborně. Kam my ho postavíme? Já bych ho postavil takhle dozadu, protože tam mi bude nejmí vadit. A já ho když tak ještě budu přesouvat podle toho, jak to budeme potřebovat, když se nám bude rozrůstat továrna a tak podobně.
Každopádně, tohle ale nestačí, aby se nám odemkly milníky, my potřebujeme ještě takhle, jo, nebudeme stavět další rozhodně, my potřebujeme tomu dát 50 rotorů a 70 tvrdých těch plátů, já jsem si to ale už vyrobil, takže já to rovnou takhle odešlu. Jo, říkám, na tuhle tu epizodu jsem se nějak jakoby připravoval, takže... Takže to. A tady vidíte, že nám to odemkne třetí a čtvrtý výzkum. Jo, tady vidíte, že už se to připravuje a už se to tam vypaluje. Super, tady tenhle ten vesmírný výtah je postavený. A my můžeme jít zase zpátky k naší základně, kterou my potom taky přesuneme sem k těm skladištím, aby jsme to neměli moc daleko. Každopádně to nás ale bude čekat až za chvíli, protože teď momentálně já potřebuju odpálit jednu zásadní věc, po který jsem strašně toužil na tom streamu, ale říkal jsem si, ne, prostě nebudu to dělat, nechám si to do toho videa, protože tohle je ta zajímavá část, kdy stavíme ten výtah a ukazujeme si nové věci. Takže tady takhle doběhneme sem, tamhle máme naši bejsku, tam teď doběhneme. A za 11 vteřin můžeme odpálit nový milník. Tady vidíte, že máme další věci, které můžeme teď zkoumat. My konkrétně budeme zkoumat coal power, protože je tady coal generator. A coal generator má oproti těm biomas jednu velkou výhodu, protože je jednak na uhlí, jednak vyrobí víc energie, místo 20 MWh vyrábí 50. Ale hlavně se dá doplňovat automaticky přímo z dolů, takže už tam nebudu muset pořád běhat. Taky se nám odemkne teda traktor a traky, ale to my teď s tím nic dělat nebudeme. Já si tady selektnu tenhle ten milník a jak vidíte, tak mám u sebe dost věcí na to, abych ho rovnou mohl odpálit. Takže jo, ještě tohle tam dám. Takže já to rovnou takhle lupnu a je to tam. Ano, milestone reach, to já vím, no. To já vím, protože my teď totiž můžeme dělat coal generátory. Já mám u sebe i dost toho, aby jsme rovnou si ty generátory mohli postavit. Každopádně tomu chci ještě postavit továrnu, takže já to tady takhle sem doběhnu. Vezmu si nějaký beton, protože jsem zapomněl, že beton budu potřebovat, pak si vezmu tady zbylý pláty, protože pláty budu taky potřebovat, protože na něčem to tam asi musí dojet, jo? Do těch, pak si vezmu nějaký tyčky, protože tyčky taky budu potřebovat. Tak, potom si tady vezmu nějaký betonek, ale tolikhle betonku vážně potřebovat nebudu. A potom budu ale potřebovat i nějaký tohle, takže to si vezmu a budu potřebovat i nějaký kabely. Tak, takže teď bychom měli mít všechno. Já se jenom potřebuji podívat, jak je ten generátor veliký. Ano, veliký prostě. Je prostě veliký, tak. Je veliký na 1, 2, 3... Na 1, 2, takže 4 na 2, jo, 4 na 2. A jinak můžeme dělat už i víc materiálů, jak vidíte, tak na tohle máme továrnu, na tohle, na tyhle ty dvě věci ještě ne, to budu stavět až na příštím streamu, je to proto, protože tohle by užralo moc energie a už jsem to nechtěl dělat s tou biomasou, na tohle máme, na tohle máme, na tohle se nedá udělat úplně efektivní továrna. Na beton máme a na rotory uděláme taky potom. Co my tady teda budeme dělat? My se ikon tady vyrobíme nějakou platformu, já jsem původně to nechtěl mít takhle blízko toho zeleného, ale bohužel jsem to postavil trošku špatně, tu továrnu. Takže jsem si to potom jako ulehčil. Tak, dobře, já tady pokácím tenhle ten strom, protože ten mi tady bude vadit za chvíli. Já vím, že nemám místo v inventáři a to mi vůbec nevadí, já potřebuju to takhle pokácet. Tak, děkuju. Já si totiž tady někde... Jo, tady si to udělám. Tady si to udělám, tady já totiž teďkon udělám... He. Okej, dobře, tak jinak.
Tak, a tady by měl být, jo. Tady by mělo být to, co já tam chci, ale... Jo, tady je sloup elektrického vedení, dobře. Tak, loop, loop, dej mi to všechno zpátky, já si tady ještě teda vyrobím. Já si tady vyrobím ještě jednu platformu. Protože já tady teď potřebuju dodělat rychle jenom stěnu, kterou jsem tady rozbombardoval. A chci si tady z toho vzít ty materiály, které budu určitě potřebovat. Tak, my se jenom teďka nějak potřebujeme dostat, no to nebude až tak složitý, já se tam dostanu tady přes svůj mostek, který jsem si tady proto speciálně vytvořil a nebudu mít zaplou pilu, protože pila dělá strašný rambajs. Tak, já si tady tohleto tady takhle zruším, dám si sem, aha, sem si nedám jinou stěnu, dobrá, když to říkáte, tak ne. Já jsem si tady totiž chytře udělal, jasný, dopravníkový pás. Takže, takhle, takhle, tak, teď konci sem takhle naskládáme. Konci sem takhle naskládáme to, aby jsme se sem dostali. A my potřebujeme udělat 5 koulových generátorů hezky vedle sebe, takže potřebujeme to udělat na 2. Počkat, 2 na 10, jo. Jo, 2 na 10, takže... Ta 10 na 4 plus 2 je 6. Takže 10 na 6, já to tady jenom takhle rychle udělám. Tady máme 1, 2... 3, 4, 5. Jo, sem ještě můžu o jednu, jasný, 6, tak super. A teďko na 10, jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak to je kravina, dobře, takže jakhle o jednu. Tak, protože vy když tady uděláte jednu, tak 10 minus 2 je 8, takže je 8, jak můžu tady raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aha, dobře. Fitolo, ty dneska vážně perlíš. Dobře, takže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, doprkený. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Jo, dobrý. Tady tohle tady prostě bejt nemá, jo. Ale protože jsem prostě kulíšek, tak to tam bylo, protože prostě neumím počítat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Výborně. Tak, teď si tady nalupáme nějaký ty koulový generátory. Kovový generátory sem nalupáme, ty se tady lupají přes power, já jich tady chci mít 5, jasný. A chci, aby koukali sem, dobrý. 1, 2. Jinak z tohohle budeme mít ikon spoustu energie. Já totiž chci využít koulovej zdroj naplno. A já mám u sebe totiž přesně na těch 5, takže se mi nemůže stát, že bych jich postavil víc. Raz, dva, tři, čtyři, pět, dobrý, pohodě. Jenom nechápu, proč teda mi to nevyšlo tady, ale to nevadí. To mi v zásadě nevadí, já si, ne, tohle to si tady ještě nechám, ale já rozbombím ještě tohle, aby to nebylo prostě moc velký. Tak, super. Ne, já ještě jeden dám tohle. No, jde tohle, přesně plánování té továrny, který já potom dělám vždycky na streamu, takže abyste si to taky trošku užili. Ale nebojte se, za chvilku půjdeme schánět koul, takže to už bude o něčem jiným. Já tady jenom takhle potřebuju, aha, ale já to sem nedodělám. No, to je jedno, ono to půjde i tak. Já si tady ještě takhle teda hodím logistik, tady si hodím splitter. Takže... takhle.
Hej, ty, proč to nejde? Takhle, tak, děkuju. Teď on tam všude navedu takhle pásy, aby to tam taky mělo nějaký papání. No tak, pojď. Tak, výborně. Tak, tudy tam teda budeme přivádět to uhlí, ještě tam musíme přivést tady uhlí. Hej, vyskoč nahoru. Dobře, nevyskočíš, tak já tam vyskočím přes pás. To už jsem se naučil, tak. Už kdysi dávno, tak děkuju. Tak, teď, co je důležitý, je, že jsem to postavil tady špatně, jasný, dobře, nevadí, předěláme, to bude v pohodě. Já ten splitter totiž musím dát tady takhle a já to udělám. Jo, neudělám. Oh, ty jo, ten splitter mě štve. Dobře, tak jinak. Proč to nejde? Ta hra mi to prostě nechce udělat jednodušší. Ne, ta hra si řekla, že mi to nebude dělat jednodušší. Dobře, no, tak já to vrátím zase takhle. Opět to tam takhle napojíme. Tak. Teď je důležitý tady dát tyhle ty stěny, aby jsme se měli kudy přivést. Taky to uhlí, že jo? Jo, dobrý, tak tohle to bude. Tak, takhle to půjde. Děkuji. Tak já tady teď skočím dolů. Lup. Tak, tady si dáme ještě jeden splitter. Z toho to takhle splitneme sem a sem. No a teď už musíme jít jenom pro koul. Já vím, kde je koul, takže za ním rovnou poběžím, nebo plus minus vím, kde je koul, takže tam rovnou doběhnu. A hned potom se to rozběhne. Já mám u sebe jinak dost věcí na to, abych to dokázal nějakým způsobem udělat. Rovnou ten novej, ten novej důl, protože samozřejmě to musím těžit v novém dole, protože jak jinak. Tak, děkuji. Tak, a jedeme, pokračujeme dál, jdeme si rychle pro koul. Tady cestou je teda můžeme potkat nějaký nepřátelé a pište si, že jich ještě pár potkáme. Já bych si mohl dojít ještě pro jídlo, co? Co si zač? Katérium, ano, to potřebuju najít. Super, super, ten díl je dneska super. Fakt hodně mě to baví. Tak, dnešní díl bych ale chtěl ještě něco stihnout, takže já si jenom rychle musím zaběhnout pro jídlo, takže já jsem hned zpátky. Tak, já jsem zpátky a mezi tím jsem tady došel až k tomu koulu, ten je tamhle, ale my se k němu teď musíme nějak ještě dostat. No, to nebude až tak složitý, my se k němu dostaneme jednoduše, my tady prostě postavíme takhle cestu a tady nejspíš už bude první boj s mimozemšťanama. Což se mi teda zrovna nehodí, že je noc, ale dobře. Tak co, jste tady někdo? Někde? Ne? Vy tady vážně nikdo nikde nejste, jo? Nevěřím. Fakt, tomu se mi nechce věřit. Já vím, že je tady Pure Coal, no. O tom vím, no. Dobrý, každopádně my tady teda postavíme ten důl. Tady miner, jo, jasný, postavu úplně na druhou stranu, jako to oceňuju. Tak, já si takhle jenom dotáhnu ten belt, tady kousek, tak, takhle si propojím tohleto s tímhle, ono to ještě nebude těžit, protože já jsem si nebyl jistý, jestli mám dost energie na něj, takže já ho takhle propojím a belty mají jednu výhodu, vy potom po nich můžete běžet rychlejc. Jo, takže nebudeme bojovat s mimozemšťanem tím, kterýho jsem myslel. Já myslel, že tady je, jako. Byl jsem s tím úplně jistý. A on se asi odstěhoval z nějakého důvodu. Nevím proč.
Jo, tady je slimák, toho bychom mohli sebrat. Slimáci se dají vyzkoumat a když je vyzkoumáte, tak oni potom můžete s nima powerupovat vaše továrny. Ale musíte napřed nějakýho najít. Každopádně, já se chci podívat, jestli mám dost energie, aby jsme mohli to zapnout. Jo, máme, dobře, tak tohle zapneme. Tak, takže jako nám sem pojede pomalu uhlí už. A mě teď jediné, co mě čeká, je, že ještě musím napojit do té elektrické sítě ty nové elektrárny. Takže bez těchto samozřejmě nepojede moc dobře. Samozřejmě oni pojedou, ale nebudou mít kam energii dávat. Ne, že by vybuchly, ale budou mi úplně k ničemu. Jo, tohle jsem přesně chtěl, ano, takhle jsem sem chtěl přesně skočit, ano, to je přesně vončo. Já vím, že vy teď toho asi moc nevidíte, ale tak jako co, ano, byl jsem prostě pod svojí vlastní platformou. Jak mi pak ještě přidělám ty stěny, aby nelítala takhle jako ve vzduchu úplně. A ono je totiž problém, že já nemůžu stavět přímo na zemi, protože kdyby tady byl nějaký třeba tamhle ten kámen, tak já ho nedokážu dát pryč, takže by byl prostě třeba skrz tady podlahu. Tak, každopádně. Já teda chci napojit elektrárny. Jedna, druhá, třetí. Tak. A jedna a druhá a tamhle dolů. Tak, šup. Tady si rovnou vyrobíme nějakou stěnu a hodíme sem ještě tuhle stěnu. Já vím, že jsou to garážové vrata, ale to mě nezastaví, protože skrz ně krásně prochází tady tyhle ty dráty a zároveň je tam stěna. Tak, na uhlí budeme asi chvilku čekat, takže já to tady střihnu, počkám, než sem dojede to uhlí a pak se zase ohlásím. Tak, já jsem zpátky, tady už vidíte, že už nám uhlí jede, tady se to splitne na ty dvě věci a potom to pojede sem. My teď momentálně máme nějaký 120 energie, ale tahle ta věc dokáže vygenerovat až 50, to si můžete přečíst tady v poweru. Jo, že 50, tahle ta generovala 20. Takže jakoby nám stačí dvě na 100, a takže aby jsme dostali těch 120, co z toho tahám teď, tak mi stačí vlastně tři ty elektrárny. Já jenom vím, že prostě že z té 60kový těžby, jo, protože tyhle pásy více jak 60 neuvezou, ono tamhle to sice vytěží 120, ale bohužel se z toho dá vyndat jenom 60. Uživí 5,5 elektrárny, myslím, takže já jich tady mám 5, no. Abych jakoby to dodal. Tak, teď, když se na to podíváme, jak už by měly jet všechny elektrárny a vidíte to, že už nemáme 120, ale máme kapacitu 370, což je podstatně víc. A co to pro nás znamená, je, že já teď si budu přendat ty věci tamhle odsud sem, protože už to tady nepotřebuju. A to znamená, že já se jenom tady rychle takhle vyprázdním. To není vůbec složitý. To já jsem si zaště nějaký páty, protože jsem nevěděl, kolik budu potřebovat na ten dopravník. Ty se sem dávají jo, tady. Hej, mně se nefunguje shift, to je strašný. Já si budu muset pořídit prostě novou klávesnici, bohužel ty komentárně. To já to není ta vhodná doba si něco nového pořizovat. Tak, ještě sem takhle uklidíme tohle, aby jsme měli dost místa v inventáři. Tak, tady si necháme už tyhle ty všechny věci. Tady si nechám ten zbytek. Tak, teď půjdu a rozložím všechno, co je tamhle vlastně. Protože už to jakoby nepotřebuju. Jak vidíte, tak tady tyhle ty sloupy tady stojí čtyři úplně marně, protože prostě tak, jo, teď koukám, jsem tady odstřihnu tohle, dobrý, takže já to zase takhle tam přidám, tady rozeberu workshop, rozeberu i hub a rozeberu prostě všechny věci a všechno si přestěhuju tam k sobě do toho skladiště. Ty elektrárny teda už ne, protože ty už potřebovat nebudu. Uvidíte, že mám pořád 250 energie, což si myslím, že je naprosto dostačující, když mi doteďka stačilo.
nějakých, ani ne stovku jsem vypotřeboval. Jo, vidíte, že jako mám 250 energie. Takže si myslím, že to je naprosto dostačující. Takže si sem teďkom přestěhujeme ten hub. A tím pádem už bychom měli mít všechno u sebe doma tady. Tak, tohle taky nebudu potřebovat tady, protože si tady teďkom jdu postavit hub. Jo, ale já si ten hub chci postavit. Vejde se mi to do inventáře, prosím? Nevejde. Vejde. Tak to rozlož, šup. Jo, ono to sem totiž nevejde takhle, já bych to zrovna takhle potřeboval. Dobře, no tak to není problém, já bych měl mít u sebe, ha, nemám u sebe, nevadí. Vezmu si k sobě takhle 200 betonu. Takže já to vám koukám, jo, a tohle se mi zrovna nehodí, ale postavit takhle. A já jsem myslel, že tady na to bude dost místa, no a jeden myslel a vymyslel, víte co, trakař, no. Dobrý, no tak já ho tady postavím ne takhle, ale takhle. Tak. A mně se sem samozřejmě nevejde equipment workshop, že jo. Ne, nevejde. A co kdybych to šoupnul ještě trošičku? Trošičku tamhle. Ha? Jo, akorát, že obráceně, jasný. Zrovna obráceně. Takhle. Jo, teď už se sem vejde equipment workshop. Přesně tak, jak já jsem zvyklý. Jo, tady je to trošku jako stísněný, ale to nevadí. Každopádně se sem dá dostat, tady vidíte, že nám to ano, zase říká, že tady máme spoustu věcí. A tady můžeme dát rovnou zkoumat slimáka. Slimák se totiž vždycky hodí na zkoumání. A tady vidíte, že tady máme zase tyhle ty dvě věci, které bohužel nejdou rozebrat, rád bych je rozebral. A jo. Tohle mě tady ale štve, jako že tady nemůžu to, že to nemůžu probíhat. No. Hm. Taky jinak. Čeká. Tohle ještě dneska chci udělat totiž. Speciál hub. Takže takhle. Ne, přesně obráceně, sakra. Proč se to ten hub snaží pořád stavět? Aha. Takhle, jo. Jo, takhle by to šlo. Takhle by to šlo a já si tady dám ten equipment workshop. Tak. Jo, vidíte to, že mám všechno, mám tady poblíž. Tady takhle můžu vylézt. Jo, je to akorát naproti schodišti, jo, to by mohlo být, no, tak já tohleto zase všechno prolezu. Jenom úplně nevím, co se stalo s tím slimákem. Jo, ten se pořád zkoumá, aha, dobře, jsem nevěděl, že můžu zkoumat v hubu, i když ho mám v inventáři. To jsem opravdu netušil. Dobře. No, takže já myslím, že jsme toho dneska stihli docela hodně, rozběhli jsme koulovou energii, přestěhovali jsme si tady tohle, já to možná ještě na streamu někam přestěhuju, protože se mi to úplně nelíbí. Já zase do příště si asi připravím, že tady úplně doskoumám tyhle ty věci a pak si připravím a jakoby rozběhnu nějaký další továrny. S tím se potom seznámíme a odpálíme si další jakoby elevátor. Pokud by tam bylo něco extra zajímavého, tak samozřejmě zase počkám na vás, ale jinak si myslím, že tady zrovna v těchto těch výzkumech tady nic moc jako není, je tady logistika, lepší pásy teda, tady steel produkce, ne, to není nic moc, taky ne. A já myslím, že tady zatím není nic jako extra zajímavého. Každopádně, já vám děkuji za zhlédnutí tohohle videa, pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like třeba a
já se nás budu těšit zase u příštího videa, ať už se Satisfactory nebo z jakýkoliv jiný hry. Odkaz na tu hru máte zase pod videem v popisku. Takže zatím se mějte, přátelé, sayonara.